Shalom everybody, dneska tady máme takový restík, nebo spíš takovou opravu. Koukáme na, určitě poznáváte, Event Horizon, nádhernou škatuli s DVDčkou edicí, která byla vlastně můj první unbox ještě na starý telefon, takže kvalita mizerná, takže zkusím takhle napravit. Takže vidíme, že máme škatuli, která takhle krásně stojí, ale nevejde se nám do záběru, takže ji vezmeme takhle na ležato. Materiál, plast, pozlaceně vyvedený nápis, vzadu nám habaďura pokračuje, takže můžeme tady najít i takový jako krásně vybouchnutý logo Paramountu, plus pár písmenek s rokem 2005 a všechna práva vyhrazena. Nevím, jestli to takhle dokážeme zabrat. Asi jo. Je to. Tady potom vidíme ten pantík, který nám to otvírá. Je zajímavý, že tady je prostě nějaká kovová samořezka narvaná do plastu. Ale to ničemu nevadí, protože edice se dá krásně otevřít. Ještě tady má takovou pěknou pojistku, do které zapadne tenhle zobáček. A díky tomu kloubku se to dá pohodu krásně otevřít. Trošku to vrže, už je to starý. Disky jsou teda potom v takovémhle digipaku, řekněme, ale my prošmědíme nejdřív škatuli, takže vidíme, že tady máme název lodi Event Horizon. Tady máme pak pár takových pekelných výjevů, můžeme nazvat. Jsou tam prostě hezky vyvedený ty lepky a potvůrky. Když to takhle prolezem, tak tady je ten kouzelný pančík. Takže vidíme, že edice je pěkně vyvedená, co se týče tadyhle toho, řekněme, vnitřního artworku. No a samozřejmě tady v tom samotném šupleti se skrývá takovýhle zmenšený balení. Je to něco podobného jako prvního Predátora, který má disky v baťušku. Koukám, že jsem to tady někde přehodil, protože ať to máme hezký, to má být takhle. Tak, teď už to máme správně. Takže vidíme zase motiv v uvozovkách hvězdné brány, vytahovací buklet, takhle, číhneme na něj později, potom teda takhle rozkládánka, kde vidíme, že máme bonusy a film a bonusy. Anglická verze ale má českou podporu. Zadní strana je teda taková jak nějaký metalový CDčko. Zase motiv té brány. Takže se to poskládáme k tomu bukletu. Vidíme, že tady máme písmenka, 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 písmenka a trošku obrázku, takže není tam ani žádný rozpis kapitol nebo něco takového. Předpokládám, že Event Horizon určitě v nějaké edici máme. Teď jsem si vzpomněl, že vyšel celkem takový pohodový německý steelbook, ještě teda DVDčkový samozřejmě, takže já ho jdu někde najít a šoupneme ho do dalšího videa. Ať to máme takový pěkně stylový. Tak jo, mějte se krásně.